Proto neumíme odhalit novou tvář ideologie, když ji šíří někdo jiný. I když marxismus přesedlal z oblasti ekonomiky do oblasti kultury, stále bere svobodu, rozvrací řád a budí nenávist. Tentokrát nestaví na dělnictvu a chudině, protože jeho představitelé zbohatli, ale na menšinách, které prý většina utlačuje. Zpochybňuje všechno přirozené, jako je právo na život od početí až do přirozené smrti, rozdílnost muže a ženy, či právo dětí na bezpečí domova postaveného na věrné lásce otce a matky, kteří své rozhodnutí spečetili uzavřením nerozlučitelného manželství. A ještě dlouho bych mohl vyjmenovávat různé oblasti, v nich se odehrává boj o budoucnost člověka a národa. Ta významná výročí nás vedou k vážnému zamyšlení nad podstatnými otázkami. Uvědomujeme si, že nestačí hltat informace, které nabízejí falešný pocit, jako bychom už věděli všechno. Je třeba hledat skutečnou moudrost.